Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak se odhlásit ze Snapchatu. Takže jako první věc na našem telefonu spustíme aplikaci Snapchat a v levém horním rohu klikneme na ikonku našeho profilu. Tímto se nám zobrazí detail našeho profilu a zde v pravém horním rohu klikneme na ikonku pro nastavení. Následně v detailu nastavení sjedeme až úplně dolů do sekce Account Actions. V této sekci jako poslední položku už můžete nalézt položku Logout, takže na tuto položku nyní klikneme. Následně jsme dotázáni, jestli si opravdu přejeme odhlásit. Pokud jsme si tímto krokem jistí, klikneme na tlačítko Logout. A jak můžete vidět, po malé chvilce jsme z našeho profilu odhlášeni a nyní se můžete přihlásit na jiný profil, případně si vytvořit nový účet. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.